Já jsem ještě zapomněl na toho Berlusconiho. Jo, takže Berlusconi, když si přečtete, co má za sebou, tak spolupracoval s mafií. Já bojuji proti mafii. Jo. Berlusconi je na mladé holky. Já nejsem na mladé holky, já jsem šťastně ženatý so ženou a jsem jí věrný. A za třetí, Berlusconi měl problém s daňovými podvody. Já tady platím, za minulé leta jsem zaplatil asi 1,4 miliardy daní, takže to jsou ty rozdíly. Ale samozřejmě, že ta Němcová, všichni to budou stále opakovat, jo? Protože co by jiného měli říkat?